Čete, teď vůbec nevíte, co nás dneska čeká. Čeká nás jeden Vítek. Čete, jste jako ready na to, co jsem pro vás dneska připravil? Ne? Já se nedivím. Já se vám, čete, absolutně nedivím. Nejdřív dáme lehkou rozehřívačku, OK? Dáme lehoučku rozehřívačku. Nebudeme teď to trpět nějak. Dáme si Víťu. OK? Dáme si Víťu. Pozor! Zkouším TikTok triky, které neuvěříte, že fungují. No jo, co na to říct? Jdeme na to. Jdeme na to, let's go. Kámo, prostě tenhle ten člověk si myslím, že potřebuje jako psychiatra, jako. Tohle je první live dnešního videa a jdeme zjistit, jestli to je pravda. Mám tady... Kdo by jedl brambůrky, ty vole, se sírovou omáčkou? Tohle je první live dnešního videa a jdeme zjistit, jestli to je pravda. Mám tady Pringlesky a tady ze spoda jdeme zjistit, zda tam je ta omáčka nebo ne. Přijde mi to jako totální blbost, protože pokud on tam nás ani nepozdravil. Já celý život nevěděl, tak... Tak se stydím. Ale dávám tomu tak 5% šance, jo? Ale uvidíme. Podle mě si hrozně ublížím, ale dobře. Dobře, počkej, už jsem se tam dostal, už jsem... Kámo, já se ani nevím, jakože obvykle ty lidi říkají, že jako youtuberi jsou fakt neschopný. Když tohle to vidím, tak normální i pračlověk, ty vole, si řekne, co to je. Kámo, to jako není normální. Penetroval. Ne, kraftmagu tady, abych já to použil. Tak co, je tam něco? Nic tam není, jsou tam chipsy. Kámo, já si myslím, že tam jsou chipsy kvůli tomu, protože ty jsi to neotevřel tím otvírákem na konzervy. Kdyby jsi to otevřel tím otvírákem na konzervy, tak si myslím, že tam je ten sírový dip. Kámo, musíš ty lifehacky, co tady děláš, tak musíš to dělat přesně podle toho, jak to dělají ty druzí. Ne, že si to jako uděláš jinak. Přesně, dělá to špatně, že jo? Že jo? Idiot. Zamítá se, bastit, au, teď jsem se hrozně říznul. Nefunguje to jinak, ale jako krásný způsob, jak si otevřít chipsy. A Dominik. Kurva, Dominik, počkej. Ježiši Kriste. Dominiku, počkej, já tě dám nahlas, jo? Jo, už se stalo. Dominiku, prosím tě, jaký máš číslo bod? Číslo, kámo, co chceš objednat za pičovinu? Já nic nebudu objednávat, jen se ptám, jaký máš číslo bod, jako kamarád prostě. Já potřebuji. Já teď tady dělám soutěž pro vysokou školu pedagogickou a já jsem tě tam napsal jako nejlepšího kamaráda, co mám, a teď jsou tady jako otázky na to a nevím, jaký máš číslo bod a chci odpovědět správně, že jo? Jo, takže jaký boty budeš kupovat, ty prase zase? Kámo, prosím, já se tady válím, ty vole, u rybníku, rozumíš, u rybníku, můžu si tady dát mochítku a takovýhle věci a najednou mi volá Honza, jaký mám číslo bod, proč prostě? A volal ti i Boťa kvůli tomu, protože ty jsi náš nejlepší kamarád a my tady děláme pro vysokou školu pedagogickou a to, tak potřebujeme tady to vědět, no. Jo, dobře, a je to hodně důležitý teda, jo? 42,5? Jak to víš? Fakt? Jak to víš, tak jako jenom, jsme přece nejlepší kamarádi, ne? Jak teď říkám, já jsem tady totiž zváčknul. Můžeš mi říct, jak to víš? No tak, ty podle mě podvádíš. No tak jsme nejlepší kamarádi přece, nic, ale díky moc, už to končím, čau. Jo, dobrý, tak se měj, no, čau. Kde je Borísek, počkej. Počkej, Fizi. Počkej, tady musím udělat nákup jenom, ty vole. V tomhle videu, vole. Tak, Borísek. Verte 42,5. 43. Že mi ho koupil i Borísek ponožky? Ne, kámo, jebe. Kámo, tyhle ty boty se doslova vyrobily za 300 korun, ty kokot, a oni je prodávají za 1300. Jebu to. Ani pičučet. 1300 stačí úplně darovat Fizimu tady. Rychlý převod, já to chci platit dobírkou, vole. Tak to teda ne, já prostě nejdřív chci dobírku. Ne, na zásilkovnu ne! Já chci domů. Proč to teď stojí, ty vole, 1413? Asi zásilkovna bere 100 korun? A teď to stojí 1437. Kámo, ta cena roste, jenom se na to podívám.
Toto udělám až později, teď se nevím koukat na video, protože já to nemám nervy to tady zase dělat. Jdem na to, jdem se podívat na Víťu, protože Vítě je Vítě. To nám zase začíná. Ježiš, tady se to zase pokazí, Vítku, ty vole. Tohle co video říká... Ježiš, tady se to zase pokazí, ty vole. Už jenom z toho už jenom jak to hodil, tak vidím, že to není reálný, Víťo. Takže když takhle pustíte vajíčko, tak se perfektně rozbije přímo na pánvi. Jdeme to vyzkoušet. Ano, Víťo, my jsme viděli... Kámo, prostě. Kámo, Vítě je totální rekapitulátor. My jsme to doslova viděli, co chceš dělat, a on nám to ještě zrekapituluje. Kdyby náhodou jsme byli debilní. Let's go. Vejce, krásně, určitě domácí, takže počkej, takže takhle. Pravý úhel. Oh, to je revoluční lifehack. Počkej, teď uděláme. Revoluční lifehack. Ach jo, Vítku, kurva. Takhle. A voilà. Wow. Jsem v šoku. Tohle je revoluce. První lifehack, který tady reálně funguje. A mohl bych se vám k něčemu hodit. Revoluce. Dost dobrý. Kam tenhle ten týpek je prostě úplně mimo jako realitu. A ty říkáš, že tenhle týpek je totálně mimo realitu. Ten lifehack je v zásadě dost jednoduchý. Budeme potřebovat pouze tento krásně igelový písáček, který nafouknu. To není lifehack, oni jsou to totiž TikTok triky, pardon, já jsem se spletl, to jsou TikTok triky. Zavážu a dáme do mražáku, s tím, že na konci videa uvidíme... Sozek! Zavážu a dáme do mražáku. Do mražáku? Jebe ti? Kámo, snad mrazák, ty kreténe, ne? Ty, já doufám, že není nedovolený, já mu doma zavolám a vyřvu ho. Ty vole, ten zase dostane, hel, čurák jeden. Já na něj určitě nemám číslo, moment, počkej, ty vole, ten dostane. Nemám na něj číslo, ale mám na něj messenger. On to nezvedne určitě, protože on se bude bát, on bude vědět, vole. Už jsem mu dlouho ale nevolal. Mražák, ty kokot. Kámo, jebe vám. Mražák. Ne, mražák, ne. Mrazák, ty kokot. Oni se mě ty lidi bojí, ty vole. Je to mraznička, není to mražnička. Kámo, jak by zněla mražnička. Je to mraznička. Takže mrazák, kreténi. Tahněte do prdele. OK. Kdy napsal mražák, tak si myslím, že má rád Shopaholic Adele a její prso. Easy, idioti. S tím, že na konci videa uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Tak. Tak, počkej, tady. Uskladníme mezi další své krásné pochutiny. Nádhera. Kamu, Vítek má tři ruce, viděli jste to? Tak, v jedný počkej, drží tady. Kameru uskladníme a dvě další. Další své krásné a dvě pochutiny. Nádhera, zavřu. Teďka počkáme do dalšího dne a na konci videa si řekneme, jestli to funguje nebo ne. Takže mezi tím jdeme na další lifehack. Neudělá, kamu to neudělá. Kamu to neudělá. To nebudeš dělat. Nebudu to zkoušet. V životě! Co kdybych to teoreticky někdy vyzkoušel? Budu potřebovat mikrovlnku a telefon. Ne? Dobře, tak ne. No ne dneska, že jo? Určitě ne dneska. Přesunuli jsme se do koupelny. Počkej, můžete mi vysvětlit, co to bylo za lifehack? Teda za TikTok trik? Nebudu to zkoušet. V životě! Přesunuli jsme se do koupelny. Dneska jsme normální cestovatelé tady. Mně se zdá, že tiktokeři vůbec nechápou, co znamená jako těsnění, jakoby. Kámo jeme. Nějak posaďte prosím moji hlavu od sprchy z minulého videa s Morim. A otvírali vejš, tak jenom tak. To jsem já čet! No i když to je blbá zrna momentka, ale jsem to já! Tak jako upomenem si, kdo to neviděl, jo. No není to nádhera, já si myslím, že je to prostě pecka. Každopádně kvůli tomu tady dneska nejsme. Šroubuju, teď si do toho jako naliju svůj oblíbený šampon. Zpátky to zadělám. A nyní, když to zapnu,
Čo, to pak funguje? Koukejte na tu pinu tady! Jo! Proč jsi koukal na toho fyzio, ty kokota? Čete přišel, budu ti koukat na Vítka, tak mi prosím vás řekněte, že jsem idiot a že mám koukat na fyzio. Pecka, to není, tak já se umej. Kámo, ty jsi prostě, Vítě prostě studoval několik škol, ty vole. Našel si přítelkyni v Itálii, aby prostě dělal toto. Funguje, koukejte na tu pinu tady, jo. Mně se líbí, jak jsi to uvědomil v ten moment, co dělá. Jde na tu pinu tady, jo. Pecka, no nic, tak já se umej. Je frajer. Jenom tak mi teďka fail, jako co se mi stalo zrovna k tomu lifehacku. Já jsem si chtěl umýt ruce a byl jsem si furt tou sprchou ty ruce. A říkám si, ty vole, furt jsem takovej masný a já jsem zapomněl, že já jsem si tam dal ten šampon. Furt jsem byl takovej jako, říkám ty vole, o šamponu, co to je? A já jsem vlastně. Proč? Kámo, tady je prostě několik otázek jako u tady toho, jako co se tady stalo. Dobře, jedna otázka a hlavní otázka. Kámo, proč si do prdele, když tam máš vedle umyvadlo, myješ ve sprše ruce? Kámo, dáte mi někdo kloudnout, ty vole, odpověď na to? Proč ne? To je vlastně pravda, proč ne? Kámo, myslíte si jako, že bohatý lidi jako by se nemajou ruce už umyvadle, ale prostě sprchou? Že to je prostě jako známka toho, jako že jsi prostě bohatý? A co když si to začnu mít jako v záchodě, ty ruce? To bude už ultramiliardář nebo prostě jenom čurák? Vlastně si dal šampon do hadice, takže jako je to vlastně super, ale vlastně vůbec, no. Takže tak. Tenhle ten TikTok triček by vám vlastně měl odebrat všechnu tu Ale tak tohle není jas tak špatný, že jo? Pínu z takový tý prostě dřevěný vařečky, říkáš. Takový tý dřevěný vařečky, kámo! Chlapi, muži, ještě že my ženy víme, co to je. Jsem vařečka, ne? Myslím, že jo. Prostě máte vařečku, že jo, dřevěnou a vlastně když ji dáte do tý horoucí vody, takzvaně, jak by řekli bratia slova... Sorry, nebudu mluvit slovensky. Když ji dáte do teplý vody, prostě z varní konvice, necháte ji tam chvíli, tak by měla pustit takový ty jako... špatný věci, co má jako na povrchu. Tak to pojďme zkoušet. Máme tu vařečku, už tu dělám superovou vodu, normálně připadám se, jak kdybych si dělal čaj. Použijem třeba tady tuhle skleničku a už se nám to tady z toho kouří, to znamená, že za chvíli. Já bych chtěl asi říct, že příště by mohlo být jako dobrý Vítěz použít jako starou vařečku, než úplně novou připravený. Vařečku. Perfektní, zasun. Já mám prostě Vítě šel koupit novou vařečku a řekl si, že ji umeje. Jako... Kámo, úplně nová vařečka. Úplně nová vařečka, kámo. Ta ještě neviděla ty vole ani sporák, ani ze zdálky, ty kokot. Jenom z obalu, když ji teď vyndával. A prostě si Vítě řekl, tak co jako, tak my zkoušíme ten lifehack. Šup to tam, ty vole, a už to nevařit. Tak jeme ti, Vítě. Já brečím, vole, on je úplně idiot. Dám jako horkou vodu do skleničky, já nevím, vyzkoušíme. Horucu vodu! Horucu vodu! Tak to krásně naleju a díky tomu vypálím všechny bakterie, které máme na vařečce. Upřímně ani nevím, jak dlouho mám čekat, ale budu tady stát, čekat a... Kámo, můžete si prostě představit toho Vítě v té kuchyni, jak tam prostě borec čeká třeba 30 minut, jak tam u toho stojí. A prostě čeká, než se mu ta vařečka vyvaří, ale prostě ta vařečka se jako nevyvaří, protože je úplně nová. A nevím, třeba za 10 minut se vám ozvu. Za 10 minut? Čekáme už tady takových 10 minut, už se pomalu ale jestli přestává kouřit z vody, jo, a že by jako, nevím jako jestli to je nějak jako extra lehce zakalený, OK, ale to může být bordel prakticky z čokoliv, ale asi máme prostě kvalitní jako vařečku bych to nazval. Podle mě tohle to může úplně v pohodě fungovat, jestli máte nějakou úplně brand new vařečku, a nebo jestli, co já vím, jste si koupili nějakou z Pepka za 5 korun, my jsme jim měli za 15, ne, nevím kolik stojí vařečky. Tady jde po...
Ještě, že my ženy to víme. Znát, kdo má 230 korun. Ty kvalitní vařečka. Fakt, nedělám si prdel, 230 korun, fakt, jako doopravdy, čum. Jo, počkej, to je nějaká, jo, tak to je, aha, to není vařečka, to je lopata. Pardon, chat. Ono. Já jsem vás chtěl vyzkoušet, jestli dáváte pozor, jenom. Jako, tak. Říkáš nějak moc, ty. No, nic, no, jako. Ano. Dobrý, jako, pardon, jsem idiot. Ty si odkedy, že na nokeď se mi chce. Jenom dejme si chvilku fyziky, jo? Když to borka má takto, a ta kundovida vede takto. Jakoby, my tam péro nějak šoupneme, jako víš co, ale vy to jako tam nemáte žádnou jako savici jako navíc, víš co. Já nevím jako, jak to pak vyteče nahoru. jenom jako technická jako, jenom jako, já udržím mu, sorry, udržím mu. Pane bože, Proč jsi nevyzkoušel? Tohle funguje, tak tohle je jasný, že to funguje. Tohle bude něco úplně v píči. Kámo, tady mu jde ukrat světlo, ty vole, právě proto mu to nemyslí, chápeš? On nemá tu žárovečku, která se mu tam rozsvítí, ty vole, nad tím. Takže, nyní tu máme takzvanou operaci rychlou akci, kde vlastně z tohoto přesunu bodu přesně sem díky používání fyziky. To znamená, že jakoby ponořím. Kamo, sorry, já nevím, co vůbec, jako... Kamo, ale ono to je vtipnější jako o to, že my se známe s Vítěm, tyhle, to je prostě, jako... Profesionální YouTuber v akci. Fyziky, to znamená, že jakoby ponořím... To jsem neudělal na skvále, to by se... A viděli jste to, jak Víťa ví, ne? Kdo ví, ten ví, kdo neví, ten teď neví, ale podívejte se, jo, jak tam přesně jde. To jsem neudělal na skvále, to by se nemělo stát, sorry. Tak, vezmu si své brčko, které zacpu. Všimnul jsi, že se to nejmenuje lifehack. Kamo, dobře tady, čete. Já vás o něco musím poprosit, my jsme dneska s Vojtěm asi hodinu špekulovali. Pojď na ty zpík, já to musím říct taky. Čau, Vojťo. Tak to byl úlet, jakoby no. Čau, tady tři, díky za host. Kámo, my jsme dneska s Vojťem asi hodinu špekulovali. Protože Cuky dneska vydal nový video. To video je zábavný, neříkáme nic. Video je úžasný, super zábavný, já jsem se zasmál. Ale my jsme s Vojťou chcípali u toho, že jakoby... Myslím, že Cuky, nebo Hydra, jeden z, jako Cuky ostřihač, nepochopil, co znamená TikTokový lifehacky. Teda lifehacky, protože dejme si jenom jednu malinkou rekapitulaci, ano, tady vám to ukážu následně. Video se jmenuje Zkoušíme nebezpečné TikTok lifehacky. Všichni víme, co znamená lifehack, že ano, pojďme si ukázat, co podle Cukyho znamená lifehack. Jo. První je takový, jakoby vanabý lifehack. Věříš tomu? Věřím, ale já si myslím, že musí být ještě víc tam namáčkli. Ne. Ne? Ne, oni to tam měli tak jako pomoct. Dobře, tak jo. Doing. Tohle jenom absolutně změní život. Kámo, prostě, ne, jako reálně, Cuky by mohl udělat sérii, a já se divím, že by to nenapadlo, že by Cuky mohl udělat sérii Malý pokusníček. Nebo strejda učitel z fyziky, nebo něco takového, víš? TikTok, jak se jmenuje, ukaž rovnou. Cože? TikTok, jak se jmenuje, ukaž. Dámy a pánové, tady Cuky zkouší lifehack, který jmenuje Fun Science Experiment. But the lifehack. Tak jsem mu tam napsal komentář, že ano.
Takový neutrální. Neutrální, neurazí, neublíží. Jenom bych, čete, já bych jenom, hele, takhle. Když jsem dneska říkal, že bychom někoho mohli naštvat, zrovna jsem myslel Cukyho. Čete, je nás tady 850. Cuky tam má 840 lajků. Kdybyste tam zašli na to video, já vám tady dám odkaz na toto. Jenom tam zajděte. Já jsem chtěl říct, abyste tam zbytečně tam like. Nepsali, že je kokot. Jo, to tam nepište, nebuďte, tam prostě nebuďte idioti, jenom nechte like, protože to video je fakt super. Já jsem se na tom zabavil, je fakt vtipný s Kelvinem. Díky bohu. Podíváme se, jak to funguje. Podíváme se, jak to funguje. Výborně, 47. Co tady, Krištof, ten byl taky úplně mimo. Michal byl mimo taky. Jo, počkej, kdo? Michal? Jo, Michal. Ten live je dobrý. Na hlavu si dáš kýbl a jdeš do vody v bazenu a normálně dýcháš, je to sranda, doporučuji. Tak jsem s Boťou na to odepsali, viď? Kubos, taky mimo. Ten bez kýblu to funguje líp. Kámo, ne, seriózně, pokud se chcete zabavit, běžte do Cukyho sekce komentářů, on tam má fakt bombiče, jako reálně, úplně, já svoje komentáře nemůžu číst, protože tam mám kreteny, ale Cuky tam má tak fakt... Odpovídal na ty první komenty. Kámo, tady Borec, tady ještě někdo napíše první komentář, a vždycky Borec, kaprnula pět, odepise, zajímavý koment. Jo. Asi hodinu jsme tady takhle špekulovali, to bylo let. Ah, kámo, kdyby prostě Cuky dělal bořiče mýtů, dělal by líp a jako to by mohlo být dobrý, já už jsem s tím taky přemýšlel, že bychom udělal bořiče mýtů. Jako reálně, že bych udělal sérii bořič mýtů. Ale prostě... Podíváme se, ukažte. 206, výborně čet, jde vám to. 305, výborně čet, jde vám to. Ježiš, tam něco píšete, proboha. Hotel, správně Mori, manipulátor, správně, bez nápovědy. Manipulátor. Nahlásit. Týrán dětí, tak. Obtěžování nebo šíkování. Zajímavý koment. To ti tady napřeli. Jo, fakt, to ti... A neslučený, jasně, všemocné, kámo, co já mám prostě najít na tým v komentářích. Správně, Mori, správně, ale kámo, vy to tam nemůžete psát, jim to bude úplně jasný, tam to vyskočí. Dvě minuty, minuta, 29 sekund, 22 sekund, 20 sekund, 40 sekund. Pod ten jeho komentář byste do odpovědi mohli napsat názor, Cuky? Bav ty čuráku! Ale ty debile, já mám tady zakřížený nohy do židle, ne? Jakože, mám... já jsem se tak kopnul ty pičo do nártu. A to kdybyste viděli, já mám jako, to je jako masivní židle, jak ty kokot. Fuj, no mě mrazí na rukou, ty debile. Já se tady směju, vaší demenci, vole, vy tohle. Kámo, vy mu nemáte dávat lajky na to video! To je ježiš sekreténi, my potřebujeme vylajkovat ten komentář, ne to video! Kdo to nepochopil? Kamo, jaký je rozdíl mezi tyhle dávat lajky na video a na komentář, docela obrovský vykretení. Teď už tam ty lajky nechte, že jo? Ježiši Kriste, to je tragédie. To je tragédie, ty vole. Už tam 38 odpovědí, vole, no tak to bude tvé Cuky nadšenej úplně. Možná tam napsali názor Cuky. Ano, správně. Že ano, správně. Správně, že to správně. Nedělá nejlepší. Manipulátory trušit. Kamo, vy jste nové. Kamo, ale nebo nebírejte ty Kamo, vy jste úplně brain dead, ale všichni. No dobrý, necháme tam těch 300 padé, Cuky vyhrál tentokrát, ale... Sell out. Já to přiznám, jsem na peníze. Já nejsem TikToker, který to dělá pro lidi. Já to dělám, protože prostě chci vydělat peníze, kámo. Protože peníze dělají peníze, no. Přesně tak. Jako elektrikář dělá elektriku, zedník dělá zedničinu. Tak jsou to taky silauti, svině jedni. Jdeme dál. Mori dělá Moriho. Já Mori dělám Mori. Kámo, že to nepřišlo divný v tu chvilku, ty vole, že mi jako... Nic, já jdu zdar. Jdeme dál na Víťu. Přijímal jeho pod vodou a nyní ho takhle jakoby... Dělal jsem to špatně, ještě jednou. Dáme si znova rekapitulaci, ano. Dáme si jenom technickou otázku, můžete mi prosím vás říct, jak to přes tohle proteče.
Kamo, ten Vítěz je prostě úplně magor. Kámo, prostě jako... Ono to nefunguje. Ono to nefunguje. No, asi tak nějak, no. Počko, ne, počkej, to musí fungovat, to je blbost, to je úplně jedno. No, věřte mi, že kdybych měl dobrý brčko, tak to bude fungovat. Jenom jakoby já jsem vzal normální rovný brčko, protože jsme neměli takový ty zahnutý a prostě jsem ho bohnul. A tím, jak ho bohnul, tak mi tam nejde. No, vzdůl. Díky bohu. A neteče to. Normálně to funguje, věřte mi. Jenom takhle. Kdybyste si náhodou chtěli přemístit třeba vodu z kelímku A do kelímku B, tak vezmu A. Je to jakoby... LOL! Jednodušší a možná bych se jako nebál nazvat i rychlejší způsob. Když mi říct, jako na co teď koukám, jako? Musím mi prosím někdo jako vysvětlit, na co teď koukám. Takže valtej Coca-Colu a pojďme ji pořádně naklepat. Že to jsem se tam jinak dát ručníky upřímně. Jak bych to řekl, ne že bych těm těm lifehackům nedůvěřoval, jo? Ale fakt jim nevěřím, takže pořádně naklepu. Jo, to je ono. Ideálně naklepaná a teďka jakože poválím. No já už úplně cítím, jak je jako nová. A nyní... Doufám, že to neviděla Sára. Dobře. Pšt. Jej, čau. Čau. Co je? Ula, kámo, ta jeho žena je prostě naprosto v píči z ní. Co ti odpověděl na koment? Ach, kurva. Já dostanu hrozný hel. Dostanu hrozný hel, ty vole. Už to tam svítí, vole. Ještě nejsme na konci. Kde? Ale on tam jde opravdu jako cuky napsal. Proto tady je jako ten, ale... Cuky potrolelo, to je čurák. Dobrý, nikdo mi nepíše. Je to zatím dobrý, je to v pohodě. Tohle je docela dost bizarní, protože představte si, že jdete třeba takhle ke kámošovi a najednou uvidíte, že má přilepený hřeben ke stolu. Ale dobře, teoreticky, reálně to nedává ani smysl. Počkej, já jsem neviděl, co to bylo, moment. Tohle je docela dost bizarní, protože představte si, že jdete třeba takhle ke kámošovi a najednou... Tohle bych třeba jako použil jako lifehack. Jako tohle by se dalo řadit i pod lifehack. Uvidíte, že má přilepený hřeben ke stolu. Ale dobře, teoreticky, reálně to nedává ani smysl, protože si můžete koupit někde z Wishe nebo z AliExpressu takový ty připínáky třeba za 10 korun a hřeben vás stojí tak kolik, 50 korun třeba, 20, 30, 40, něco takovýho, takže proč byste to dělali? Kdyby se vám to prostě líbilo a řekli jste si, wow, tohle je fakt jako designová... Ale máme pravdu, Hydro? Betové Hydra je cukýho stříhač, pokud nevíte. A nemáme pravdu, Hydro? Ten komentář, co jsem napsal, je totální true. Ano, máš pravdu? Tady, kámo. Tady to je, ty vole. Tady, vole. Vidíš? Tady. Kdybych mohl dělat politika. Bomba, chci to mít přilepený na svém stole? Proč ne, že jo? Vezmete krásně, jo, hele, já se omlouvám, já se nechci přilepit ke stolu prostě kus hřebenu, takže představte si, že to je přilepený. Jenom přijdu a jakože, samozřejmě, kdyby to bylo teď přilepený, jo, Vítku, dělalo bys to stokrát líp, ale wow, můžu si to dát ještě jako takhle obráceně, jako já nevím, abych tady veprostřed měl prostě nabíječku, to je jako další kabel. Zase to děláš špatně, ty, on to ani nepřilepí. On dělá TikTok triky a nedělá je podle toho, jak on to chce dělat. Já si můžu dát. Nádhera. Zlenivěl. Wow. Jo, určitě... Určitě to budu využívat na denní bázi. I want to die. Hele, já vám dám radši lepší lifehack. Kupte si takový ty připínáky za 5 korun. Aha. Aha. Připínáky. Aha. Takže takhle to bude vidět. Kdo více připínák, ten ví. Kdo neví, ten neví. A už dost! A použijte radši to. Ach jo, fakt, to je doba. Jak jsem slíbil, tak na konci videa tak si ukážem, jestli ten pitlík z mrazáku funguje, nebo ne. Nechali jsme to tady přes noc a tady mám svůj pitlík se vzduchem. Pojďme vyzkoušet, zdali to dělá kouř, či nikoli. Takže počkej, musím to jako, dělat si tam malou díru.
Já mám, co jsi jako čekal, ty vole. Že jako, že vzduch zmrzne. Kam? Ale inhalovat jako mé studený vzduch je docela zážitek. Spíš jsem jako modlá hlava potom, ale... Oh! Kámo, legální droga! Nefunguje to. Já si musím sednout. Já jsem zrovna zdrogovaný tady z toho. Už jsem v pohodě, dobrý. Kámo, tady vystala švihlo, ty vole. Užijte, no nic. Dejte odběr. Na aca. Tak jsem na mě odběr, no. Ale upřímně si myslím, že jsem ho tam měl. Tak asi najednou.